Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Tak ta hnusná válka pořád pokračuje, musíme ještě chvíli počkat, než Ukrajina vyhraje, doufejme. Ale má to i takový doprovodný jevy, že chvílema člověk neví, jestli už není v blázinci, protože všimněte si, že od neděle už nesmíme na Facebooku nadávat Putinovi, teda jak si přát mu smrt, což jsme do neděle mohlo. To nám Facebook dal takovou výjimku, Facebook a Instagram, že jsme mohli a od neděle už je to zakázaný. Taková zajímavá věc, že vám sociální síť vlastně řekne, co můžete, nemůžete, protože to je podmínka jejich společenství nebo toho provozu. Pak jsem viděl, když Putin odpojil Instagram i Facebook a všechno, je to dobrá ukázka, jak se dají vyřešit fake news. Prostě zakázal všechno, protože mu to nevyhovuje a hotovo, čili je to všechno fake news. A viděl jsem na Instagramu nějakou Rusku, která usedavě plakala, že teda Instagram bude zavřený, že přijde o všechny sledující, o všechny lajky i o peníze. O té válce na Ukrajině asi nevěděla nic, ale byla úplně oddělaná, co se jí v životě všechno přihodí. Pak jsem viděl dceru toho generála Šojgu, což je takový hlavní nohsled Putina. Ta se fotila v Dubaji s nějakým svým šamstrem a dělala takový Včko a říkala, že přeje Rusko a že táta je fantastický. Pak jsem viděl nějakého blogera, ten obsadil v Itálii vilu nějakého oligarchy a dělal si tam pizzu s kolou a říkal, že tam bude žít, dokud to půjde, že to možná bude na dlouho. Svět se trošku zbláznil, ne? Ale nebojte, vydržíme a bude to zas dobrý.